Hezký den, vážení přátelé, zdravím vás z webu životbezranic.cz. Dnes na webu nový článek Zklamání a jak se mu v životě vyhnout. 21 citátů, které vám pomohou zklamání předcházet. Zklamání je směs pocitů, které nikdo z nás nemá příliš v lásce a čas od času se od našich, do našich životů vstoupí jako nezvaný host. Jak zklamání vypudit? Vsadím se, že i vy, stejně jako většina lidí po celém světě, nemá ráda zklamání. Lidé se sklamání snaží vyhnout, jak jen mohou často kvůli tomu nepozvou někoho, kdo se jim líbí na rande, nepožádají o nevyšení platu, i když se jim myslí, že si jej zaslouží, nezavola, nezavolají potenciálnímu dobrému zákazníkovi, nepodají si přihlášku do kurzu nebo na školu, kterou touží vystudovat, neodpoví na inzerát, který slibuje lepší možnosti kariéry. Zklamání nikdo z nás nemá rád. Problém s tímto přístupem je, že když se nenatáhnete ve svém životě a nebudete usilovat o něco lepšího, a raději se smíříte s tím, co máte, abyste takzvaně nebyli zklamaní, tak budete zklamaní stejně. Zklamaní je totiž součástí života. A buď budete zklamaní tak, že něco neuděláte, anebo se vám může stát, že budete zklamaní při tom, že se pustíte do nějaké akce ve směru vašich tužeb. Podívejme se na následující příklad. Jestliže se rozhodnete tu slečnu na pozvat, tak si teď čelíte potenciálnímu zklamání, že odmítne, ale mu máte úplně stejnou šanci, že řekne ano. Stejně tak, když se rozhodnete slečnu na rande nepozvat, abyste nemuseli potenciálnímu za, čelit, tak budete zklamání z toho, že jste sami a nemůžete si najít někoho, s kým byste sdělili radosti dne. Pak také, když se rozhodnete slečnu na rande pozvat, ona přijme a vyvine z toho vztah, tak čelíte zklamání, že vztah jednou skončí a nebo že to nebude to pravé ořechové a podobně. Pak, když žijete, zklamání se nevyhnete. Pak, když však hledáte další odpovědi, Klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přeji vám krásný den a uvidíme se na druhé straně. Naschledanou.